późnym. Sprawa. Osiem spadło. Nice. Nice. Wygrywamy. Ej, chodź tam. Enemy is taking the objective. Ne, ne. Pojď to vyhrajem, vole. Zranělej. Jo. Jde zvoro. Jak tam do toho mlátí? Zleva. Za náma, za náma. Light machine gun. Já nevím, kde jsou. Nice. Nice. Je tam hned u tebe. Za rohem. Lol, sorry.
Horší mám, 44, dva. Zleva jsi ho zabil? Já, běžel do leva. No, dobrý. That is the way. Do leva. On tam běžel tím prostředkem. Čura. Běží nahoře, doleva. Bude zprava pod... Jo, zprava. Oh. Skrvácený jsem ho trefil. Je zraněnej. Zleva jde. Lol, zase hacker, kámo, já jsem fakt asi hacker, já nevím.